Poslední Before, řada 8, Hanka Gelnárová versus Míša Miss Problém, Tomáš Podhorný versus Bayer Noco Frajer. Pojďme na to. Jsem zvědav. Přátelé, dobrý den, vítám vás u dalšího dílu pořadu Before the Clash. Zdarec Lesy, zdarec Sparto. Jako vždycky se hlásíme z duplexu, z toho nejznámějšího a nejlepšího tanečního klubu celé České republice. Jak můžete vidět, dneska mám u stolu 4 hosty. Všechny už můžete v rámci Clash znát. Už minimálně jeden zápas měli. Aktérkami prvního zápasu podle pravil undergroundu, odloženého zápasu, jsou Hanka Gelnárová a Michála Dostálová. Já tady prostě Hance držím naplno palce. Naplno, sorry, já nejsem schopný fandit Míše. Po tom, co předvedla, Dámy, vítám vás tady. Ještě nemluvě s tím, že prostě veřejně řekla, že strašně dlouho kašlala na nějakou přípravu. A druhý zápas podle pravidel boxu v malých rukavicích mezi Tomášem Podhorným a Danem Bayerem. Pánové, vítám vás tady. To bude hodně hnusný a hodně nepříjemný, to bude hodně zlý, tyjo. Ten box v malých rukavicích bude, ten bude hodně štípat. Dalším naším důležitým partnerem je spolek Dortem proti rakovině, který pomáhá a podporuje děti léčící se s rakovinou. Velký palec nahoru, velký palec nahoru za tenhle ten projekt. Říkám to pokaždé a budu to pokaždé opakovat. Fakt pecka. Pomoc směřujeme k malé Leontýnce, kterou jsme společně navštívili a která se právě s rakovinou léčí. A pomocí QR kódu, který právě dole na obrazovkách vidíte, můžete Leontýku podpořit i vy. Takže se pojďme zapojit a pojďme jí pomoci co nejvíce. Yep. Dobře, posunu se teda k mým dnešním hostům. Nemusím je úplně asi většině z vás představovat. Už minimálně jeden zápas měli, ale přesto začnu u našich bojovnic. Hanka Gelnárová, známá influencerka z Ostravy. Krutohanka, ostravská střela. Různé přezdívky už máš. Krutohanka je hustá přezdívka. Jsi účastnící různých reality show. Byla jsi ve Survivoru, byla jsi v Prostřenu, byla jsi v Likehouse. Máš už třetí zápas za sebou, před sebou, takže známá tvář. Na druhé straně Michála Dostálová, první black belt, žena black belt jiu-jitsu v České republice. Máš za sebou... Na to, že má black belt v jiu-jitsu, na to, že je to bývalá profesionální fighterka, co předvedla minule, bylo utahaný, nepříjemný, bylo za trest se na to dívat. Fakt, sorry, no offense, bylo to tak. Jsou taky dva zápasy v Clashi, taky tě čeká třetí zápas. OnlyFans modelka, Playboy modelka. Fakt? Dobře, OK. Účastnice taky reality show Octagon Výzva, že jo? Bývalá zápasnice, profi zápasnice v Octagonu, takže taky známá tvář. A naši bojovníci Tomáš Podhorný a Dan Bayer. Tome, ty jsi měl jeden zápas, stejně jako Dan, takže ty síly a zkušenosti jsou vyrovnané. Tomáš... Mně přijde Tomáš jako neskutečný střelec, neskutečný dravec a neskutečný nářezák, tyjo. To je prostě, hele, toto si myslím obecně z mýho úhlu pohledu je borec, který mu nechceš stát v cestě, když se rozhodne prostě projít. Když se rozhodne, že se tam dostane, tyjo. Podnikatel, influencer z Ostravy, z Orlové, propálená známá značka z regionu našeho, že jo? Ale už jsi známý bojovník v rámci Clashe, porazil si Radima Voláka na 6. gala večeru. Lolinka. A Dan Bayer na druhé straně. Hej, proč se ten Dan Bayer tváří tak strašně vážně a tak strašně seriózně? Hele, je to mladý kluk, prostě hrát si na tuhletu zádunčivou povahu. Mně přijde jako, dobře, asi na to holky poletěj. No dívej, on je tak vážný. Wow. Ach jo. Influencer, taky účastník. Ve finále to znamená, že je strašně nudnej. A co jsem viděl z těch jeho pár reelů, z těch jeho pár ukázek, toho beta chování, tak fakt je prostě jako nudnej. Sorry. Můj názor. K jednoho zápasu proti Danu Zachovi na posledním 7. gala večeru, to byl asi sportovní výkon, sportovní vrchol toho. Hele, ten sportovní výkon byl fantastický. Ani Dan... ani Alex se neměli za co stydět. Předvedli fakt na úrovni parádní fight. Co mě překvapilo, že Alex dostal Dana Bayera
v doméně, ve které by to Bayer měl zvládat skvěle. Jo? Na zemi. No a skončilo to slzičkama. Nic proti, já si myslím, že muži si mohou pobrečet, ale zastávám tak trošku v sobě ten názor, že ty slzy patří třeba až domů. Jo? To vylíkí té frustrace, ty slzy a takový to postesknutí si se mě úplně jako nelíbilo, že to ventiloval už někde na chodbě a přišel mě díky tomu takovej trošičku rozmazlený chlapeček. Já vím, že mi spousta z vás teďka řekne, že mám důchodcovský názory, že i muži mají city, ano, i muži mají city, bez diskuze, každý máme city, jak muži, tak ženy, ale nevím, prostě za mě, fakt jako na férovku řečeno, čistě řečeno, u muže ty city patří víc do soukromí. Jo. Protože já osobně si myslím, že Dan se neměl za co v tom fightu fakt stydět. Předvedl skvělý výkon a byla otázka jenom toho, kdo bude trošičku dravější a přesnější. A to byl Alex. Ale plakat kvůli tomu, místo toho prostě zatnout ty zuby a říct si, hej, příště budu lepší a jedu a makám, tak si nad tím prostě, jako já vím, že je to mladý kluk. To vlastně ještě kido, jo, jako je těžce nedospělej, nevyzrálej, i když si hraje na to, že je hodně dospělej a hodně vyzrálej, tak není. A prostě citově se neovládneš a praskne to, ale nějak jako do něho nechci šít, nebo nechci na něho být zlej, nechci ho šikanovat, ale dost mě to překvapilo, že na to, na jakýho chlapáka si právě hraje, víš, jako Sigma. Já se nesměju, já jsem vážnej a pak tohle. Pravím, to je jenom můj názor, je to jenom můj názor, nikoho samozřejmě nenutím, aby měl stejný názor, nebo nikomu ten názor nechci nějakým způsobem vnucovat. Toho gala večera a jinak influencer, známá tvář. Influencera známá tvář jenom díky Kerry, jinak by o něm nikdo nevěděl, kdo to vlastně je. Jenom protože chodil s Kerry. A influencer, co influenzuje? Nějak o tom taky nevím. Dobře, já jsem na něho asi zasedlej, no, tak co? Známý jeden z bratrů vlastně Bayerových, dvojčata, známá dvojčata, a taky účastník různých internetových kaus, které byly hodně sledované. A to je jediný, kvůli čemu je taky známý, že? A nejspíš se k ním ještě v rámci dnešní debaty dostaneme. No to jsem moc rád. Jak se těšíte na zápas? Začnu možná samozřejmě u Holek, jak by se slyšela patřilo, a u tebe, Hanko, protože ty budeš zápasy doma v Ostravě a možná ta očekávání a ta atmosféra na tebe doléhá ještě více, tak jak to prožíváš, jak se těšíš? Já už odpočítávám každý den, já už ten zápas chci vážení a celkově si užít tu atmosféru. Já už jsem to zmiňovala několikrát, já věřím, že Ostrava udělá nejlepší atmosféru, zatímco jakoby z těch všech gala večerů. Budu tam mít známé kamarády na domácí půdě, takže top, těším se. Jako mělo by to tak být, no, každý ten gala večer by měl být o kousek větší, o kousek divočejší, o kousek zajímavější. Ale každopádně si nemyslím, že někteří účastníci kleše tomu tenhle ten punc dokážou dát. Ten gala večer v Ostravě byl dlouho očekávaný, i nám psalo spoustu lidí dlouhodobě, kdy bude gala v Ostravě, tobě asi taky, možná i tobě, Tome. My všichni jsme z toho regionu, máme tam kořeny a spoustu známých a rodinu. Když srovnáš třeba to napětí a ten tlak okolí teďka a jak to bylo na těch předchozích zápasech, během těch předchozích příprav a zápasů, je tam rozdíl? Cítíš rozdíl? Cítím rozdíl, je tam větší tlak. Lidi z Ostravy mi říkají, to vůbec nemůžeš prohrát, víš, jaká by to byla ostuda prostě na domácí půdě. To jo, no. Je prohrát, takže je tam tlak od lidí takhle z okolí, ale to si jako samozřejmě nějak nepřipouštím, ale dám do toho všechno, no. A Míšo, naopak, co ty? Nebereš to tak, že tam jdeš na nepřátelskou půdu? Tak určitě to beru tak, že Hanka bude doma, že tam bude mít samozřejmě kotel. Věřím tomu, že Ostraváci jsou zrovna takovej speciální v ozovkách národ. Dobře, já si dělám z Ostrava akurát srandu i z Brňáků a podobně, ale toto teda mě přišlo docela jako neúplně friendly, no. Že fakt jako je poženou všechny dopředu. Ty jsme kmen, víš. Své Ostraváky. Takže, ale vzhledem k tomu, že s tím počítám dopředu, tak asi jako cajk, nevadí. Bojovala jsi někdy v rámci své kariéry v Ostravě? Mockrát.
na různých turnajích v rámci jiu-jitsu. V rámci juda, ještě když jsem byla jako dítě, to Hanka ještě nebyla na světě, když já jsem zápasila v Ostravě, takže jo. Ale asi tam nebylo nějak tak velké publikum, ne, jak nás čeká teďka. V hale bude něco mezi 9 a 10 tisíci lidí, takže opravdu velký kotel a asi většina z nich budou. To je mazec, tyjo. To je hodně velký nářez. Ostraváci nebo minimálně z toho regionu. Takže uvidíme, jak vás přijmou a jak moc bude cítit ta podpora směrem k domácím bojovníkům. Co ty, Tome, a ten tlak okolí? Zapasil jsi na 6. gala večeru, to bylo loni v říjnu, bylo to v Praze, tentokrát je to de facto u tebe doma. Tak co ten tlak a očekávání okolí kolem tebe? Tak je jasné, že to asi na Ostraváky trošku tlačí, tady tohle lidi ty očekávání mají, ale já pořád říkám prostě, a co z toho, že někdo má očekávání, víš co, my tam jdeme sami za sebe tady v tomhle. To jo, to jasně, no. To jdete sami za sebe, to je bez diskuze, ale přece jenom fakt ty diváky nechceš zklamat, víš co. Jako jdeš tam sám za sebe, ale neukážeš těm divákům ty prostředničky a hej, vás mám na háku. No to neuděláš, že jo? Prostě chceš, aby ten crowd byl s tebou, aby prostě na tebe nebučeli, ale aby skandovali tvý jméno, takže jako myslím si, že tam bych jako na to bral ohled, no. Riskujeme tam sami, jako kdyby nějaké naše jméno, naše zdraví, paradoxně, když to je clash, takže každému říkám, ať to očekávání má radši směrem vůči svojí rodiny a nejbližším a ne vůči nějakým zápasníkům a už vůbec ne vůči nám jako amatérským zápasníkům. Každopádně... Ale jo, určitě, ale je to velká zábava a je to něco jiného než právě ty profi zápasy. Jo a zrovna tady u Toma Podhornýho s Danem Bayerem se nebudu bát toho, že by nedoručili nějaký kvalitní výkon. Jo, to fakt bude... Pro oba dva enormní zátěž na fyzičku, na výdrž, na bolest, na všechno, ale já když jsem se teda do toho pustil, ještě teďka asi nemůžu pomoct, já se dívám na toho Tomáše a podle té tváře, podle vyrysovaných svalů, podle celkového vizoru vidíš, že ten chlap má něco za sebou, má nějaké zkušenosti. Podíváš se na Dana Bayera a prostě vidíš tam chlapečka, vidíš tam děcko. Jo, to je věc, která tady beze sporu obrovský hraje pro Tomáše. Ten mladej, neskušenej, de facto možná plnej očekávání frajer, který ho lze velmi lehko a rychle zklamat. Tomáš už je nakopaný životem a to zklamání pro něho nepřijde, že jo? Pro mě to je čest, já jsem ti to říkal už kdysi. Pro mě je clash v tomhle zážitek a vyprodaná prostě hala, kde ti fandí, víš co, 10 nebo 11 nebo 9 tisíc lidí prostě doma, to je něco, co si nekoupíš za peníze, takže je to pro mě zodpovědnost, vážím si toho a okay. Těším se na to, to je jasný. Pro nás, Ostraváky nebo lidi z tamního regionu, je ta ČES Arena, Ostrava Arena dneska už, tak samozřejmě takový svatostánek, že jo? Tam víme, jasné, že jsou ty hokej, jsou ty mistrovství, všechny velká... Goliáš versus Frodo, takhle to není, taťko Šmolko, takhle bych to neviděl. Takhle rozhodně ne, spíš bych to viděl jako, že tady... protože jako oni jsou podobně velcí, to není jako Goliáš versus Frodo. Jo, ale je to fakt dospělej chlap versus ještě děcko, i když jsou proporcionálně velmi podobní. Jsou tam a teď se tam podíváme i my. A Dane, co ty, jak vnímáš to, že pojedeš na nepřátelské území a že možná uslyšíš třeba i bučení, protože ta převaha se dá čekat v podpoře u Tomáše? Jasný, tak to jasný, že Tomáš tam bude mít větší kotel než já. Jsem připravený na nějaké bučení a na tady to. Už jsem to zmiňoval na tiskovce, že vlastně to ani neberu jako nějakou negativní věc. O to větší motivace bude do toho zápasu a větší chuť po výhře, takže... Když se ten zápas... No, takhle se mu to dobře povídá, ale já mu to fakt nebaštím. Tohle tomu fakt nebaštím. Oznámil, jaká byla reakce tvého okolí na to, že jdeš proti Tomášovi, no, tak... který je starší, vypadá drsnější, je zkušenější. Jo, to je to, o čem jsem mluvil, no. A možná to někoho překvapilo, že jsi na to, nebo na Tomáše troufal? No, tak samozřejmě všichni se jako divili, že jsem si vzal ještě vlastně těžšího soupeře, než byl Alex. Ale na druhou stranu mě za to jakoby poklepali na ramenou a řekli, že jako good luck. A...
Tak hodně štěstí, chlapče. No jako, víš co, no. Jo, dobrý. Si jsou rádi, že se neberu slabší soupeře, než jsem sám, takže. A co tvá příprava? Ta pravidla jsou jiná, s Danem, pardon, s Alexem si zápasil podle pravidel MMA. Zdarec všem do chatu, čau, čau, čau. Bez kopu, tak MMA. Tentokrát jdete box v Malých Rukavicích. Jak moc odlišná je, jak moc se liší třeba i v náročnosti? Mě docela fascinuje, že ten Dan se furt vymlouvá na tu nohu, že nepůjde do těch kopů, protože tohle a tohle, a pak ho vidíš, jak normálně jde na tréninku a tu nohu zatěžuje úplně normálním způsobem. Jako co čeká, že se stane? Jako že mu soupeř, že by třeba Tomáš byl takovej chlív, že by mu záměrně šel po tom koleni, rozkopal mu ho, zničil mu ho úplně čistě cíleně, tak prostě si měli dát kopy od pasu nahoru. Rozumíš? Ne, prostě já nevím, jako co tímhletím Dan sleduje. Má speciální pravidla, má speciální úpravy. Hele, tak jako, ne, jako MMA bez kopu. Chápeš? A jak moc víc nebo méně si třeba motivovaný do té přípravy a do samotného zápasu? No tak ty tréninky se mi změnily úplně v tom, protože já byl vždycky zvyklý hodně posilovat. Hodně jsem dbal na to, abych vypadal velký, abych měl velký svaly. V téhle přípravě jsem to vzal úplně jinak. Hodně jsem cílil na fyzičku, takže jsem hodně jezdil na airbajku, hodně jsem běhal, hodně jsem sprintoval a hodně jakoby výbušní cviky, a ne abych byl hezký na kameře, že jo. A to taky ne. To taky samozřejmě, ale jo, trochu mi spadly kozy, trochu ruce, ale o to víc jsem rychlejší. Váhu jsem zmiňoval, mám v pohodě, takže... Jo, já vím, že Dan trénuje s Alexem a trénuje i s dalšíma a upřímně jako nějak jsem z toho unešenej nebyl, no. Já mám takovou blbou obavu, že on toho Toma trošičku podceňuje. Takže si myslím, že příprava byla dobrá a teď doufám, že se to ukáže i v klece. A co reakce tvého okolí, Tome, na to, že jdeš zápasy proti Danu Bajerovi? Znali ho vůbec si přátelé? Věděli, o koho se jedná? Tak, když se budeme bavit jakože okruh mých přátel, tak Dana neznal nikdo, protože je mladý. Jo, lidi asi, co nemají úplně TikTok, to jsou moji známí, ho neznají. Nicméně všechny jsem připravil vlastně na ten zápas, který jsme si domluvili předtím, takže byla to změna. Zaprvé to byla změna v pravidlech, změna jako kdyby kompletně v soupeři i řeknu v jeho kvalitě, protože ten původní soupeř byl vlastně fighter, že, který to měl 2-0 v Americe. Měl jsem mít ty pravidla, co měl vlastně Vašek se Sandrem, měl jsem mít ten box, tajský box MMA. Mělo to být v tomhle zajímavější. Wow, tyjo, to mohlo, to, ty brdio, tak to doufám, že přijde později z někdy, no. Každopádně pro mě, když to vezmu tak, tak s Danem ten zápas aspoň má čísla a lidi si myslím, že se na něho těší. Já oceňuji. Doslova do písmene si tipnu, že velká část republiky se těší na to, jak Tomáš Danovi nacuchá ciferník. Protože box v Malých Rukavicích, tyjo, já bych do toho nešel prostě. To je zlomenej nos 1-2 jako takhle. To, co řekl on, že má koule, vzal to a nevyhýbá se, jo, takže i pro mě je fajn, že vlastně ten zápas mám s někým, bude vlastně známější než ten původní soupeř, takže já jsem jako pro. Už máme za sebou, nebo viděli jsme na našem YouTube i spoustu videí z příprav, kdo z koho a různá videa. Jak jsi snášel to, když jsi viděl, jak o tobě Dan mluvil? Hele, nasadil mě to. Protože jsem se ve všech rozhovorech zastal, rozumíš, víš, a v té jeho kauze, tak jsem prostě říkal, že zase jako kdyby jsou věci, které by se neměly prát na veřejnosti a měly by zůstat za zavřenýma dveřmi. Jako u té jeho kauzy, s který si snad nikdo nemyslí, že jí Dan opravdu střískal. Protože kdyby Dan opravdu Kerry střískal, tak si píš, že bude mít plný TikTok modřin. Nebo minimálně z té doby bude mít nějaký fotky, teda plnej TikTok, jo, plnej TikTok a Instagram, no jasně. Minimálně z té doby by měla aspoň nějaký fotky uložený. Nemluvě o tom, že se profláklo, že vystříhla kus chatu a že ho prostě zmanipulovala a zneužila a vytrhla z kontextu a podobně, takže tady jako se zastanu i já, Dana, snad si nikdo nemůže myslet, že by Dan Kerry opravdu zbouchal. Kdyby opravdu zbouchal, tak Kerry bude pěkně dlouho vypadat barevnějc než naše semafory na křižovatkách.
A na stand-downu jsem byl já sám, který prostě přišel, podal mu ruku, vyjádřil mu respekt. I když v tomhle jsem prostě starší, sám Dan řekl, že měl pocit, že jsem horká hlava, že mu tam hrozí fatka. Takže jsem udělal prostě všechno sportovně a ve finále den na to jde točit medailonek a já se tam dozvím, ty vole, že jsem ořezávatko, kterého má vlastně úplně tak, takže jako nakoplo mě to. Nakoplo mě to nicméně, minulý kleš jsem tady poslouchal keci, jak mi jedu chce být a zlikvidovat, nevím co všechno, takže pořád to beru v tom, že to prodává, je mu 19, má sebevědomí, OK, víš co, jestli mi chce ořezat, ať mi ořeže. Uvidíme. Ty jsi zmínil, že ačkoliv jsi starší, tak jsem mu podal ruku. Pamatuješ si, nebo připomíná ti Dan sám sebe v jeho věku trošku? Mně? Ne, máme ten život úplně odlišný, prostě já tady nebudu jak kotlar tvrdit, kdo co zažil, kde. Já už jsem v těch letech prostě zažíval fakt jako zlé věci a máme život jiný. Na jedné straně mu právě proto i fandím, že jste generace, která umí vydělávat peníze asi jinak, legálně, žije tak, jak má, takže já to cením. Jako je fakt, že nebyla doba, kdy jsi mohl vydělat na donatech a na supportu ze sociálních sítí a na spoluprácích, jo? Prostě jsi musel makar otáčet se, no. Ono taky ještě pro Dana Bayera je tam jedna trošičku jiná výhoda. Dan Bayer není z úplně chudé rodiny, jo, to je velká výhoda, prostě napůl jdeš už po vyšlapané cestičce, nemusíš se tím křovím a trním prodírat sám, ale prostě už jdeš po vyšlapané cestičce. A ten rozdíl ve věku, myslíš si, že to bude výhoda, nevýhoda a případně pro koho v čem? Víš co, jak v čem, jako když jsem se díval na rychlost, tak si myslím, že tam jsme minimálně 50-50, zkušenost má to jde určitě ke mně, fízou to jde k němu, regenerace a určitě příprava na ten zápas byla lehčí pro něho. Na druhé straně jsou to malé rukavice, stát se tam může cokoliv, nicméně si myslím, že jsem prostě tvrdší a že zkušenosti v tomhle berou. Jako. Holky, ten váš zápas se měl uskutečnit na tom gala večeru, kde se zápasil vlastně ty, Tome, na šestce. Bohužel se Hanko zranila, nemohla si nastoupit, odložilo se to a uskuteční se to až teďka v sobotu v Ostravě. Jaká byla reakce okolí na to, že teda ta původní soupeřka zůstává a jdete si to v úzovkách dořešit teď, až teď? Tak jak říkáš, vlastně třeba moje rodina takhle už o tom věděla dlouho, o tom zápase. Mělo to být na tom vašem gala večeru, takže oni byli spíš rádi, že už se to konečně uskuteční, protože předtím jsem se nějak připravovala na Míšu, potom se mi stalo to zranění, tak byli jako spíš smutní z toho, že jsem do toho... Docela naštveno, to bylo velký zklamání, to zranění. Toho dávala tolik a potom... A jsem rád, že se Hanka dala takhle celkem rychle dokupy. Se to neuskutečnilo, takže jsou rádi všichni, že se to teďka uskuteční a těší se na to úplně, ví, že na to makám, na to dřu a už se taky nemůžu dočkat, no. Míšo, tebe nakonec v kleci čekala místo Hanky Zajícová. Já bych to úplně nepitval, tohle, to byla fakt trága, to bylo hrozný. Já jsem dlouho neviděl něco tak utahanýho, nepřesného, špatného a nepochopeného. Tam bylo hodně zlé krve, i na těch bíforech a všude možně, tam jste si nebrali servítky. Teďka je tady úplně jiný vibe, vy jste s Hankou, troufnu si s kamarádky. Je to čistě sportovní. Myslím si, že nemáme žádný jako hrot mezi sebou. A co nějaká sportovní rivalita a už trošku ten hype a nějaké nabuzení na ten zápas? Když sedíš takhle naproti Hance a víš, že za 3 dny budete bojovat a potkali jste se třeba i mistři zpátky na tiskovce, byl ten feeling stejný nebo už cítíš trošku větší napětí, hůř se ti s ní třeba mluví a usmívá směrem k ní, protože víš, že už za pár dnů prostě budete bojovat? Hele, já to asi takhle neprožívám. Já ji mám ráda furt stejně. A asi je to, já nevím, já zápasím od malička, zápasili jsme v judu, tam z dopředu nikdy nevěděl, s kým budeš mít zápas. Takže tam nebyla ani žádná jakoby, rivalita v tom smyslu, jako, že by se stejden připravoval na to, že rozbiješ hubu Aničce třeba nebo Markétce. No, prostě se připravuješ obecně, tak by to ale asi jako mělo být, že? Prostě došel tam a viděl z toho soupeře nebo tu soupeřku až prostě na tom tatami, uklonili jsme se, podali jsme si ruce a za mě prostě s Hankou je to čistě sportovní věc a ráda ji uvidím po zápase, před zápasem kdykoliv. Samozřejmě, až se zavřou dveře od té klece, tak si rozbijeme hubu. Každá do toho dáme určitě jakby maximum. S tím... Míšo, jestli předvedeš to, co jsi předvedla na šestce, tak s tím rozbitým ciferníkem odejde jeden jediný člověk. Ne v obě, jo? A Hanka to nebude.
že chceme vyhrát obě dvě, ale vidím to fakt čistě jako sportovně. Co tvá příprava? V čem se třeba liší oproti minulým přípravám, ať už na MMA nebo třeba na Underground naposledy s Zajícovou? Je ten tým složený třeba nějak jinak, než tomu bývalo v minulosti? Já musím říct, že moje příprava je úplně jiná. Úplně diametrálně odlišná od všech těch předchozích. Respektive na Anet jsem se nepřipravovala vůbec, to jsem měla dva nebo tři tréninky. A tím, že teďka jdeme s Hankou postoj, který já jsem jakoby nikdy nedělala, a u nás v gymu prostě skončily nějaké jakoby společné tréninky dopoledne, které mi vyhovovaly. A navíc prostě teď mám super sponzora, je to firma Nemco, kterou mám na sobě. A poznala jsem nový lidi, je to Sláva Konečnej, který byl na olympiádě v boxu. Je to vlastně Dan Dvořák, několikanásobný mistr světa v powerliftingu a v silovém tréninku. Ježišmarja, vole, tak nudná, vole. Takže jela jsem jenom soukromky, čistě jenom soukromky, žádný společný tréninky, protože jsem věděla, že když začnu trénovat fakt jakoby těch 6 týdnů před zápasem, tak to je sakra málo, jo, a potřebuju to fakt jako nabombit. Takže mám novej tým lidí a vyloženě na soukromkách jedu. A co sparingy? Sparuješ? Teď jsem se tě chtěla právě zeptat, jestli sparuješ. Já už v Octagon výzvě jsem měla takový tričko nesparuju, vole, dělali si ze mě srandu všichni, ale starýho psa novým kouskům nenaučíš, nespáruju. Kecáš, že? Kecám. Ne, fakt ne. Fakt ne. Přísahám. Jako nechceš spárovat, nebo jakože... Nějak na to asi není čas. Ne, prostě takhle, měla jsem domluvený sparingy, nebudu říkat s kým, to je jedno. Holčina onemocněla, samozřejmě mohla jsem jít někam jinam do gymu, ale... Hej, prostě, ta Borka dělá všechno pro to, aby prohrála. Hanka je úplně extrémně připravená. Jo, naspárovaná, natrénovaná, nafízovaná a tohle z toho, no tak já chodím trénovat jako... Jediný, čím se Miša vohání, je to, že trénuje s bývalým účastníkem olympiády. Fajn, to je skvělý. Tak to, aby na tebe přinesl celou svoji fyzičku z tehdejších let. Já jsem takovej asi asociál, mám prostě ráda svoje lidi, svoje místa, svoje zažité věci, takže nechodím někam do cizích gymů, viděla jsem Hanka, ta oblítává prostě skoro půl Evropy na můj sparingy a na všechno. Ne, já jsem byla jenom na Slovensku dvakrát. Ne, ale já si z toho srandu, samozřejmě bych asi jako měla, nicméně prostě fakt jsem takovej jako trošku autista v tomhle, takže já mám svého jednoho trenéra, svého druhého trenéra, to mi úplně stačí, takže biju jenom trenéra. A on mě samozřejmě. To tvá příprava, Hanko. Je MFS stále, myslím si, jsi věrná. Ano, jsem věrná. Jak probíhá? Takže Michala trénuje s bývalým boxerem a to je všechno. Chápu to správně. To nemůže dopadnout dobře, tyjo. Spáruješ, já myslím, že ty spáruješ hodně. Tak řekni divákům, přiblíž, jaké jsi formy a jak probíhá příprava. Hele, myslím si, že... Troufnu si říct, že jsem asi v nejlepší formě teďka. Fakt si věřím hodně, jak si říkal, sparuju. Jela jsem i dvakrát, jsem byla na Slovensku, kde jsem sparovala třeba s Verčou Smolkovou, jo, která je v Oktagonu a tohle z toho. Takže fakt do té přípravy dávám úplně maximum. Připravuju se na Míšu prostě ze vším všude. Mám jako underground, ale tak nebudu tady lhát, myslím si, že to může hodit na zem nebo něco, takže všechno jako obrany proti takedownu a takhle všechno jako trénujeme. Tak v undergroundu tě může aj ukončit na zemi, ale musí to být s tím, že si tě zhodí a drží si tě, ne? Že jo? A jakmile se tě pustí nebo něco, nemůže si třeba odskočit, zvednout se, pak na tebe znovu hupnout, prostě tam se to musí zvednout už komplet celý, nepletu se, nebo nejsem si jistý. Nechci nic podcenit, protože vůbec právě Míšu nepodceňuju, já jsem si všimla, že třeba dost lidí jako píše nějaké komentáře, že je jasná výhra a tohle z toho. Jako neříkám, že Hanka má jasnou výhru, ale myslím si, že Miša udělala všechno pro to, aby Hance tu výhru dost usnadnila. Tréninky podceněný, jo, jasně, hele, Hanka je mladá, dravá kočka, a Míša je už taková jako, jak to říkala sama, jo, profesionálka v důchodu. Už tam prostě ta fíza, to je to samé, jako co tady řešíš, Tomáš Podhorný versus Dan Bayer, akorát, že prostě ten Tomáš na tom dupe jak urvanej. Když to tam Míša
mis problém, na tom prostě nějak jako nedupe, bere to tak bych řekl jako laxně, tak vágně, jo. Ale jako třeba na začátku, jak Míša řekla na té první tiskové konferenci, to mě fakt jako nasrala, ti řeknu upřímně, že já už jsem byla v tréninku a takhle a ona řekla, že vlastně ještě nezačala ani trénovat, a já jsem říkala, ty vole, tak já tady dřu jak mezek, úplně zbytečně, ale potom se kousla, dávala nějaké storyčka nebo i takhle jsem slyšela, vidím to i na ní, že jako vypadá taková jako věď, ty možná bude mít na té váze i víc kilo jak já, jo? Takže myslím si, že ani o dvě jako kategorie. Jo, jasně, tak jak je to v chatu, pro spoustu lidí je to prostě, hele, kašlu na přípravu, ale to jsou většinou takový ty, řekl bych, obecně slabší jedinci. Kašlu na přípravu, poberu cash a jsem happy. Jo, to prostě tak bude, to tak bylo je a bude, to jim jako nemůžeš přikázat, hele, šel si do kleše, musíš trénovat. Jo, nejsou lidi, kteří, já si nedovedu představit třeba u toho barokního andělka, co neposkládá jednu souvislou větu, nebo u Huha, nebo u podobných lidí, že se do toho fakt zakousnou a jedou. A jedou za tou výhrou. Jo, přitom třeba Huhu, teď nic vezlím, nechci se nikoho dotknout, Huhu se svou mentálně omezenou kapacitou, kdyby toto bylo to jediné, do čeho by se zakous, tak z něho může být skvělej fighter. Vyposilovat se, zbavit se sádla, zbavit se blbejch návyků, zbavit se pití, alkoholu, návykových látek, etc., etc. A prostě zažrat se do toho fight sportu a mohl by z něho být jako fenomenální nářezák. Jo? Už jenom proto, že po těch ránách do hlavy nemá už jak moc víc zblbnout. OK, pokračujem. Nějaké váhové nepůjdem, ale... Viděla jsem, že se kousla, že trénuje, takže myslím si, že to bude hezký fight a že do toho obě dvě dáme srdce a že se tam pořádně poštípeme. No máme právě lokty i kolena, že jo? To jsem se ti taky chtěla zeptat, ke mně se totiž dostat. Jo, OK, díky. Vojtas to napsal, proběhlo to chatem. Když tě začne škrtit, tak si to může vzít na zem, ale aby byla aktivita a když by dala takedown, tak musí vydržet aspoň 5 vteřin, aby měla body na své straně. Takhle to aspoň bylo podle pravidel oktagonu. Díky moc. Stalo, že jsi to chtěla zrušit ty lokty a kolena, i když jsi o tom věděl jako dlouho, že proč jako je tam byl takový impuls, že jsi to chtěla zrušit. Upřímně, my jsme chtěli zrušit celý ten zápas. A začneme u našich dnešních bojovnic, takže první stardown Hanka Dělnárová a Miss Problem Michaela Dostalo. Holky, pojďte tady přede mě. OK. Jako, tak, super záběr. Miša mě nenadchla při tady tomhle tom beforu, přijde mě znuděná, ráda se poslouchá, hodně mluví, fakt nemám sebe menší důvody fandit a upřímně, jako, veškeré moje sympatie jsou na straně Hanky. To váš předposlední. Včetně toho, že dost jako zadrbala přípravu a jak říkala, že byla demotivovaná, já nevím co, tak OK, když byla demotivovaná, proč teda brala vůbec nějaký zápas, etc., etc. Jo, ale dobrý, jsem rád, že ten zápas bude, že si to vyříkají, to, co už mělo být vyříkaný, bude to zajímavý sportovní výkon. Poslední stardown, poslední nás čeká v pátek na vážení. Děkuju. Děkuju. No, fakt Hance, kruto Hance, držím pěstí, vypadá dobře, ve výborné kondici a je strašně sympatická normálně. Je to hrozný nezvyk mít tam najednou relativně normální lidi na tom beforu a nemuset vypípávat 3/4 videa. Fakt pecka. Písnka, super. Ne, dobře, tak Míša, teď nemusíš. A druhý stand-out dnešní, Tomáš Podhorný a Dan Bayer. Hele, tady mám problém. Tady mám veliký problém. Tenhle ten chlapeček se vymlouval Tomášovi, že nechce kopy, protože jde na operaci s meniskem, pak si dá nějakou pauzu, naučí se fight s kopama a se vším, ale mezi tím vyzvali Icka a jeho bráchu. Takže jak? Jo? Za celou dobu se Dan pořádně nedíval nikomu do očí, nervózní, nevěděl, co s rukama. Je to ještě prostě mladý kluk, který se potřebuje najít a celá ta jeho póza mě přijde taková strašně hraná, ten vážný hlas, víš? Jako celou dobu na něm byla vidět extrémní nervozita. Co se týká Tomáše, nechtěl bych ho naštvat, je to fakt jako bijec, je to drsňák a celou dobu oční kontakt,
strašně v pohodě. Oba dva borci taky jako příjemný, netoxický vyjadřování, ale v rámci tohohle zápasu jsou moje sympatie na straně Tomáše Podhornýho, ať byl, jaký byl, nebo je, jaký je, to je mě úplně jedno. Víceméně má můj respekt, protože hej, mizivý podkožní tuky, vytvarovaný, vysportovaný, vyrýsovaný, mega ready, mega do toho dal. A myslím si, že ať vyhraje, kdo vyhraje, tak nebudu říkat kdo nebo co, koho to bude bolet, bude to bolet oba dva. Je to box v malých rukavicích, bude to strašný nářez. Au, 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 to bude šílená štípana. A tenhle ten pohled jako, prostě fakt vidíš dospělýho chlapa proti děcku. Jo, já to opravdu nevidím jinak. Opravdu to nevidím jinak. Tak kluci. Díky moc. A dobrý. Sportovní podání ruky. Bayer má bonus. Tady má ode mě Bayer jako bonus v respektu. A děkuju divákům za sledování dnešního dílu. Lesi, my taky děkujeme. A pro mě to bylo až nezvykle klidný, takže místy i jako hodně nudný. A jak si myslím, že to dopadne, jsem vám řekl, držím palce Hance, držím palce Tomášovi. S tímhle kým se s váma loučím. A s tímhle kým se s váma loučí i můj chat. OK? Mějte se krásně, na YouTube dejte odběr, like, sdílejte tohleto video, přijďte za náma live na Twitch, pokecat si a čekněte mi kofí za každou podporu. Předem díky, mějte se, buďte v pohodě, buďte zdraví. A přijďte za náma v sobotu na stream, kde to tady budu na Twitchi komentovat. Čus! A chat zas nic, ne? Je chat se loučí, ne? A nic, ne? Ty dívej. Ej, 100 lidí, 107 lidí online. A nikdo nenapíše, ahoj YouTube. To je vynocený, to se nepočítá. Mějte se, zdarec.